dneska natočím tutoriál na to, jak udělat takový jeden trend. Ano, přesně ten trend je takovýhle. V komentářích se mě na to ptala Petra Slavová. No, tak jsem jí slíbila, že na to udělám označení. Ale nejdřív si musíte nainstalovat 2 aplikace. První je Kapku, to asi mají všichni Gachalife youtuberky. A taky Inshot. Inshot, tady to máte i nahoře. Úplně tam nahoře to máte i. No, musíte si to prostě nainstalovat, jinak vám to jinak nepůjde. Já jsem to dělala taky přes ten Inshot. No, když máte ten Inshot, tak kliknete na ty videa. No, potom nový kliknete, potom kliknete na prázdný, který je úplně nahoře, jako úplně první vždycky. No a teď si tady naspamujete nějaký bílý prostě slova. Třeba. A tady si dáte jakoukoliv barvu, já si chci dát bílou. Tak a takhle to přiblížíte. Ano, takhle. Prostě to je jedno, jak to dáváte dlouhý. Ale musíte si nejdřív vyfotit u mě na YouTube prostě tu fotku a potom nahrát i zvuk, jo, aby vám to šlo. Tady to taky takhle dáme 5 třeba a zvuky. No, mezi zvukama to je prostě úplně jednoduchý. Kliknete na zvuky a kliknete extrahujte zvuk z videa. No a tam si různě vyberete to, jak jste dělali. Teď to nechci. No, tady mám tu písničku. Teď si ji tam dám. No, dobrý. A když tam tu písničku už mám. No, dobrý. No, tak kliknu na 5 a dám nálepky. Tady nálepky kliknem, jo. A tady dáte prostě takovou ty hory. Tady to. Ano, přesně tady to. A tady dáte to plusko dáte. Dáte to plusko prostě. A dáte první sebe, jak jste se takhle vyfotili. Dáte se takhle, tu postavičku. A teď dáte zase znova. A teď, jak jsem vyfotila tu borku, takhle. Tak ji dáte takhle do rohu. A teď to dáme jako fakt stejně, fakt jako dlouhý. A teď se koukejte na to. Počkat. Hej, to nefunguje nějak. Dělej. No dobrý. A máte to. No a ještě, kdybyste se vám třeba stalo tady to, že byste tam ty postavy neměli. No tak, jak tady máte ty postavičky, no tak neklikejte na ty písmena, jo. Klikněte znovu na ty postavičky a oni se vám tam znovu objeví a potom dejte spustit a vidíte, máte to hotový. Tak budu rád, když vydáte odběr, like, zvoneček a máte tady ten tutoriál, jak jste chtěli. Tak ahoj!